Bohužel, potom se tím nedostal, to má se sedí. A tam má úplně! Tak máme sedření domácích hráčů. Půjde se jen pát můj, co se nám tak... A máme tu gol! Dobře, dostával do šance. A dám se tam, a je tu gol! A je tu gol! Ale znovu se chytí zelenou žlutý do protiútoku a další trefa hostujícího týmu. David Měšenec, ale jeho pokus mířil hodně nad domácí branku. Ale znovu horští hokejista u puku. A vidíme šestý gól. Posunul na Francu a vidíme tu třetí gol Hronova.